Jednoho slunečného dne šli manželé do lesa na procházku. Bylo tam vše, co byste si na romantické procházce představovali. Vůně vlhkého mechu, šumění horského potůčku. Zkrátka něco jako nadpozemský klid. Když se manželé zhruba po 2 hodinách rozhodli vrátit z jejich krátkého výletu, zaslechli lidský hlas. Napoprvé si mysleli, že se jedná o nějaké lesní zvíře, třeba divoké prase, či snad medvěda. Ale pak uslyšeli hlas podruhé a na to hned změnili názor. Nechtělo se jim věřit, že by se někdo dostal na místo, které navštěvují jenom oni, v hustých lesech na nejvyšším vrcholu pohoří, kam se nedá dostat ani autem. Zkrátka byli přesvědčeni, že na jejich doteď neobjevené místo nikdo normálně nechodí. Proto je hlas rozhodil, ale rozhodli se jen pokračovat v jejich cestě zpět na pronajatou chatu. Když konečně dorazili na místo, zvuk už neslyšeli. Cestou na ten hlas úplně zapomněli, protože ho nepovažovali za podstatný. Jelikož už bylo něco málo po 8 hodině, rozhodli se, že si půjdou lehnout. Manželka si rozsvítila lampičku, jelikož si jako vždy chtěla před spaním číst. A manžel ležel vedle ní a zíral jen tak do stropu, dokavať neusnul. Ženu to nijak neudivilo. Na jeho chování je zvyklá. Sama by ale neusla dřív, než si přečte kousek svého oblíbeného románu. S názvem Poznali jsme se včera od její oblíbené spisovatelky. Asi po 30 minutě manželka lampičku zasla. Byla už unavená. Uvelebila se vedle manžela a unaveně si promnula oči. Potom však něco uslyšela. Byl to ten samý zvuk, který slyšeli asi před hodinou s manželem. Možná ještě hlasitější. Žena byla mírně vyděšená, ale rozhodla se to neřešit. Byla příliš unavená. Rozhodla se tedy zavřít oči se snahou usnout. Čím více se ale snažila, tím méně byla unavená. Teď už to však nebyl jenom onen zvuk, co slyšela. Byly to i kroky. Hlasitější a hlasitější. Manželka se rozklepala a celá se přikryla peřinou. Připadala si jako malé dítě, které se bojí, že ho v noci dostanou strašidla. Nevěděla, co má dělat, a tak vstala z postele, rozsvítila lampičku a prohledala zásuvku od nočního stolku, aby našla klíč od pokoje. Když ho našla, šla ke dveřím a zamkla je. Hned poté, co zámek cvakl, kroky ustaly. Žena si připadala o něco více v bezpečí. Poté, co měla v plánu zalézt do postele a usnout, uslyšela kroky znovu, ale u okna. Okno mohl onen člověk jenom rozbít, to totiž zamknout nijak nešlo. Ženě probíhaly hlavou různé myšlenky, každá měla jinou verzi. Nevěděla, jestli si má myslet, že to je jen obyčejný turista, co zabloudil. Možná to mohlo být jen nějaké větší zvíře, které chodilo jen tak kolem. Napadla jí však ještě jedna verze. Mohl by to být zloděj. Žena pro jistotu rozsvítila a koukla se směrem, kde byla vždy kamera. V pravém rohu pokoje opravdu kamera byla, a tak žena zhasla. Rozhodla se, že zkusí znovu usnout a nebude to dále řešit. Celou noc se přehupovala sem a tam. Nakonec ale bez problémů spala až do rána. Probudila se brzy ráno. Rozhodla se zkontrolovat kamery. Ještě spícího manžela si nevšímala a byla ráda, že se jí nebude vyptávat na zbytečné otázky. Ze zvědavosti se podívala na první kameru, která byla v jejich pokoji. Když se žena koukala na záznam z předchozí noci, viděla sebe a jakousi hromadu připomínající člověka vedle ní. Žena už byla zkrátka paranoidní. Byl to jen její manžel, přikrytý až po hlavu. Potom ale do místnosti vešla postava. Jakási postava celá zahalená do pláště. Žena se roztřásla. Že by v místnosti byl opravdu zloděj? Jak je možné, že si toho nevšimla?
Nezbylo jí ale nic jiného, než čekat, co bude dál. Zahalená postava prošla kolem spící ženy a koukla se kam se směrem ke kameře. Opět se podivila, jak může ona postava vědět, kde přesně kamera je. Byla si totiž jistá, že byla perfektně skrytá. Postava pokojem chodila asi minutu, jako by něco hledala. Když se postava sklonila, aby nakoukla do manželu a nočního stolku, vyndala z něj velkou kovovou kudlu. Žena strachem zadržela dech, jako by měla vydechnout v tom nejhorším momentu, co na záznamu uvidí. Proč měl její manžel v nočním stolku nůž? Potom ale postava udělala něco, co manželku vylekalo ze všeho nejvíce. Odkryla manželovu peřinu a tím odhalila tři velké polštáře pod ní. Její manžel tam nebyl. Koukala na to nevěřícně a nevěděla, jak má reagovat. Přehrávala si v hlavě scénáře, co řekne potom manželovi. Nevěděla, zda ho má vinit, nebo zda byl jenom náměsíčný. Následující moment jí ale vyděsil ze všech nejvíce. Postava se chystala odkryt i manželčinu peřinu a napřahovala nůž k probodnutí jejího těla. Žena si dala ruku před pusu. Nevěděla, jestli křičet nebo zavolat na manžela. Radši zvolila třetí možnost, a to takovou, že dokouká záznam až do konce. Pak ale na záznamu uslyšela známý zvuk. Byl to ten hlas, který slyšela s manželem, když byli na své procházce v lese. Zvuk zvyšoval na hlasitosti a žena mohla pomalu rozpoznávat hlasy lidí. Postava na záznamu vypadala, jako by se vylekala a ukryla nůž pod peřinu. Manželka si oddechla, jako by nevěděla, zda se jí ten jedinec chystá probodnout, i když odpověď předem dávno znala. Hlasy lidí se ozývaly od okna, takže postava jej otevřela ve snaze zjistit, kdo je venku. Žena nyní rozuměla, co lidé venku říkají. Dozvěděla se, že jsou to turisté a že se ztratili. Žádali zahalenou postavu o cestu k nějakým skalám, kde prý stanují. Postava s nimi chvíli mluvila, pak si ale sundala plášť. Ženě poskočilo srdce. Nemohla uvěřit tomu, co právě viděla. Okamžitě ho poznala. Na záznamu byl její manžel. Naštvaný a vycházející z pokoje i s velkým nožem, mířil směrem po schodech dolů. Otevřel zoufalým a nic netušícím turistům. Žena si přepla záznam z kamer na kameru před hlavním vchodem a zahlédla pár turistů. Byla vylekaná a nevěděla, proč to její manžel udělal. Teď už potichu brečící manželka sledovala krutý záznam. V životě si nemyslela, že uvidí vraždu naživo. A rozhodně ne teď, na její romantické dovolené. Nenapadla jí jediná věc, co by potom to mohla udělat. V žádném případě si nemyslela, že její manžel by někdy byl schopný něčeho takového. Poté, co její manžel na záznamu, teď už celý odhalený a od krve, dokončil své dílo, přesunul se zpátky dovnitř. Manželka šokovaně sledovala záznam a chvíli seděla a zírala do černé obrazovky, nyní značící bez signálu. Rozběhla se směrem ke dveřím. Přestože byla odhodlaná utéct a zavolat pomoc, malá část v ní se jí stále snažila přesvědčit, že to, co viděla, není pravda. Strach byl ovšem silnější. Rozhodla se utéct a zavolat nějakou pomoc. Neohlédla se. Nyní šla už jen rychlochůzí chodbou kolem místa, kde byl onu noc její manžel špinavý od krve. Chtěla popadnout kliku. Nemyslela na nic jiného, než dostat se do bezpečí. Než ale na ní stihla sáhnout, uslyšela za sebou posmívající se a ironický hlas svého tak dlouho milovaného muže. Zlato, kam pospícháš?